Čau Johano. Nazdar Pavle. Ahoj. Co tady provádíš? Hele, snažím se tady napsat pohled z Plzně, ale nějak mi to doprčic dopsalo. Nemáš něco napsaný? No, já mám asi fixu, ale bude trochu vypsaná. Hele, vypsaná fixa je úplně v pohodě. No, a o tom bude dnešní kombo. Přesně tak. Fixa je pro mě jedinečná tím, že mají fantastické texty, mají naprosto spontánní hudbu, vůbec nic neřeší a jsou to pořád kamarádi, který prostě, i když půlka bydlí v Praze, tak pořád je to parta z Pardubic. Je to pro mě takové potvrzení toho, že nemusí být všichni kapli SROčko. A zadní sklo auta je divný kino seriál. Já když jsem viděl poprvé, tak si pamatuju Česká Nirvana. Když jsem viděl Margieho, to byl prostě Cobain. Tričko, džíny, mám pocit dokonce v té době dozvonu. Naprosto normálně přirozená hrající dobře kapela. Je prima na tom, že za ty roky vlastně je to jedna z mála českých takových těch déle sloužících kapel, který zůstali garážový a nedělají kašpárk, že to je celkem jakoby vzácná věc dneska. Vypsaná fixa začínala kdysi jako gimplácký punk a dnes patří k titánům českých pódií. Největší sílu však mají v malých klubech, kde je mají fanoušci na dosah. A k jejich oblíbeným patří i Zachspub, kultovní plzeňská hospoda s klubem fungující už 20 let. 20 let existence za sebou ale má i vypsaná fixa, během kterých prakticky nezměnila sestavu. Až na jednu malou výjimku, ale k tomu se dostaneme. Svůj akční rádius za tu dobu rozšířila od punku až po baby punk a navíc někteří muzikanti z kapely začali psát písničky i pro jiné. Třeba pro Hanku Zagorovou nebo Davida Kolera. Pořád ale nezapomněli psát rychlé vypalovačky na 3 minuty, které je proslavili a baví fanoušky vypsané fixy dodnes. Chcete divočinu? Pojďte s náma do divočiny. Power! Power!
jsem se slyšel a nemělo to žádný smysl. Masakruje mě to a to mě žene z bytu. Je to hardcore a někdy taky paranoja, paranoja. Co víš, tak nic. Homo sapiens, můj modlý mozek není a sebe. Homo sapiens, můj modlý mozek není a sebe. Tak pojďte! Já jsem Johana, těší mě. To je Daniel, Johana, main. Ahoj. Čau, Johana. Tak jaký to je, když takhle po 20 letech se vlastně furt, nebo 20 let se takhle scházíte? Jako je třeba ještě nějaká možnost, že se na sebe těšíte? Někdy? Ne, pořád. A je třeba nějaký rozdíl v tom, že dřív jste vyjížděli všichni z Pardubic a teď se vlastně sjíždíte asi, nevím, z kolika míst, minimálně ze třech. Ze tří. No. Tak jako je v tom nějaká změna zásadní? Je, no, tak vlastně jak člověk některé ty části vidí míň, tak pak má větší radost, když je vidí, že to dobře dojeli a tak. Zdevastovaný na benzínce jsem si dal kavčáka a pak jsem přemýšlel o svém životě, co asi bude dál, jestli vůbec nic anebo bageta. Zdevastovaný na benzínce se pořád postával, čuměl a přemýšlel o svém životě, co asi bude dál. A nic se nedělo a já to nechápal. Jak právě jezdíme všude pozdě, tak je vždycky ten stres a ten vybudí ten adrenalin před tím koncertem. Je to vtipný, že třeba na Českých Hradech jsme přijeli minutu před začátkem a zvládli jsme to. A třeba dokážete spočítat, kolik času jste takhle společně strávili na cestě v dodávce? Kdyby jsi sedl do dodávky a seděl v ní celou tu dobu, co jako by se sečetlo dohromady, tak by to trvalo takhle rok a tři čtvrtě. By se jel jenom v dodávce. Zdevastovaný dodávce jsem sebral drobáky, který jsem moc ztrácal, a pak jsem vystoupil, co asi bude dál, až se vrátím zpátky back inside. Zdevastovaný na místě jsem pořád postával, čuměl a přemýšlel o svém životě, co asi bude dál, a nic se nedělo a já to nechápal. No a jak to vzniklo? No, taková typická otázka, ten název, tohle z toho spojení, Vypsaná fixa. No, tak jsou dvě teorie, že to vymyslel můj brácha nebo Petersova ségra. A nikdo už neví, jak to bylo? No, jsou tyhle dvě teorie, ty furt jako jsou jejich jako zastánci a otvůrci a takhle to už asi zůstane. Vlastně založili Fixu jen tak z legrace, že my už jsme jako měli kapely jiný a tohle byl takový projekt jako... Kamarádský. No to byly tam ty, ale... To bylo tak, že vlastně bylo léto a prázdniny a my jsme tady nějak zůstali zrovna, že ty naši ostatní... Třeba já jsem hrál v kapele KRK, ty všichni někam odjeli na Čundr a
Petersův táta pak potřeboval na zahradě vykopat příkop, tak že nám za to dá nějaký peníze, tak jsme tam kopali a přitom jsme mysleli, že bychom udělali tu kapelu. Měli, byl ten název Vypsaná fixa. Takže takhle to jako vzniklo. Ne? Vzpomenete si na moment, kdy jste se všichni potkali úplně poprvé, kdy prostě celá kapela byla jako my pohromadě. Čtyři? No. Naše kapela se seznámila na drogovém večírku, když jsme se často upěli, co jsme viděli za chvilku, že tohle naše spojení celá ještě promění, osudu a souzení, nekonečné umění. Aha, nekonečné umění. Plzeňský Zachspat byl otevřen v únoru 95 na místech předchozího vinného baru u Zachariáše. Tehdy to byla první a dlouhou dobu jediná hospoda v irském stylu v Plzni. Založil ji tehdejší projektant útvaru hlavního architekta města Plzně Karel Zach. Ten ji dodnes vede a podílí se také na dramaturgii hudebního programu, kterým rozšířil kulturní možnosti tohoto prostoru. Začínali jsme pravidelnými čtvrtky u piana, a teprve v průběhu prvního roku jsme rozšířili svoji působnost na letní scénu a teprve v průběhu dalších let jsme zjistili, že vlastně naše letní scéna může dobře suplovat kluby, které v letních měsících stagnují nebo mají zavřeno. A vlastně jsme začali doplňovat letní festivalovou sezónu našimi letními koncerty. Jak vypadala v Plzni klubová scéna v 90. letech, kdy jste vlastně začínali tady s tím? V 90. letech byla klubová scéna podstatně širší než je dnes. Těch klubů bylo mnohem víc, těch hospod, možná to nebyly ani hudební kluby, ale byly to hospody, kde se pravidelně hrálo, byla celá řada. A to se postupem času redukovalo a je pravda, že v dnešním dni už těch klubů je pomálu. A těch klubů, které mají historii jako my, to znamená 20 let za sebou, je s výjimkou těch dotovaných nula. A ty jsi pěkný dezolát, řekla Halí Belí, a byla to pohoda, třeba se to povede. Vytáhnem tvý muzy a hodíme je za tebe, kdo ty muzy zachytí, tak ten bude mít záruku opravdový kvality. A ty si pěkný dezolát,
tohle řekla ona, musíme tě sledovat, celý prostor je sledovaný příjemnými lidmi, kteří olizují štábu tekoucí z konečků prstů. Ve sprchovým koutě teče voda ledová, třeba se to povede. Opláku svý můzy a vypustím je pod sebe. Kdo ty můzy zachytí, ten bude mít záruku opravdový kvalitě. Ty jsi pěkný dezolát, tohle řekla ona. Hej! A celý prostor je sledovaný příjemnými lidmi, kteří alizují šťávu tekoucí z konečku prstu. A je lidi, pojďte s náma! Pustíme si starý gramofon. Fixu jsem viděl poprvé na rockovém festivalu ve Stádleci, kde jsme dohráli a šel jsem se podívat, kdo tam ještě hraje po nás, a na nějakým menším pódiu nebo někde po nás hrála Vypsaná Fixa. A byl jsem konsternovaný tím, že někdo v Česku je tak strašně dobrý. A já jsem pak Mardimu volal, sehnal jsem si na něj číslo, že se mi moc líbili a že kdyby něco potřebovali, s čím bych jim mohl pomoct, takže jim s tím pomůžu. Už existovali, dejme tomu, já nevím, 8 let, vydávali takové alba na kazetách, taky mi to posílali a nějak, bůh víc, jsem se z toho jako nepokakal úplně, jo. Ale pak teda přišli do nějaké firmy, myslím, že to byly BMG, a řekli jim, že bych jako tu desku mohl produkovat, protože jsem jim to slíbil, že pro ně budu pracovat zadarmo. No a natočil jsem s nima 3 desky. No, když jsem dělal s Fixou tu první desku, tak jsem přijel do Pardubic do zkušebny, už jsem měl ty demáče naposlouchaný, takže jsem jim vždycky oznámil jenom, které pasáže se vypustí. Deska se zkrátila z 50 minut na 40 a pak to borci jenom nahráli. A vlastně ve studiu jsem je jenom podporoval v tom, aby hráli tak, jako, tak jak prostě jsou zvyklí, bez metronomu, na hlas. Třeba na první desce je písnička San Diego, což bylo původně takové reggae, které jsme si 4x zrychlili. A jenom ze srandy říkám, zkuste zahrát 4x rychleji. Jo? A bubeník už půlce nemohl, tak přestal hrát. Tak jsem tam vletěl, říkám, hrej dál. Jo? A samozřejmě ta verze je na desce. Jo? Protože i když tam jako bubeníkovi spadnou paličky, tak on za chvilku se to zase rozjede a je to nejlepší. Když nahrávali tu první desku, tak museli prodat kamna, aby měli na naftu, aby dojeli do toho studia. A pak tam měli pořád hrozný hlad, říkám, tyhle, co furt je, kde furt, jako, se tam furt schovávají někde s rohlíkama, jo, víš. Takže to už asi mají taky za sebou, no, že už je jim líp. Makám, musím. Vy mají, ale... Vy nemáte být nějaký kluci? Máme. Jak to? Myslím, že... Tahle země je tak malá, že hodně málo kapel, který si zaslouží mít být nějaký. Ona má antidepresivní hrebečko. Vytetovanou na nejtajnějším místě. A možná je pod srdcem, a možná trochu níž, no. Ona může všude, prostě tam,
kam si vymyslíš a ona plave z orgánu do orgánu, žere plave, který po ránu omotával muzy a kotníky na konci palesti. A ona plave z mociny do mociny a vykonuje je úplně všechny a tvoje vnitřní orgány tolerují tvoje rebelství. Pořád je to samé místo, které je určené pro vaše ovace. Si antidepresivní rybičku a teď jen pro vás. Plzní, co má velkou spoustu pastí. Falešný městský strážník, bary a zloděj kol, no no. A nebo prostě každý, koho si ty vymyslíš, ona je rebel. Kouří na zastávce, jí to chutná v týhle málce a její vnitřní orgány tolerují její rebelství. Ona je rebel, kouří na zastávce, jí to chutná v týhle málce a její vnitřní orgány tolerují její rebelství. A je. A potom přijde DJ Punk, bude to nejlepší, jede za další a celý underground je ryba hormonopole. A potom žijde DJ Pan, bude to nejlepší, jede za další a celý underground je ryba hormonopole. A potom žijde DJ Vy vlastně hrajete 20 let už v té samé sestavě, že jo? Tak čím to je? To nevíme. Bo jako... To je chemie. Prostě jsme se potkali. A už se nemůžeme rozdělit, prostě. Už jsme se na sebe tak zvykli, že to nejde. Chápu. Ale přednedávnem vlastně se stala taková výjimka, že ty se na chvilku nějak odešel. A co vlastně, co byl ten důvod a co pak byla ta motivace se zase vrátit? No to je ta chemie, jako s kterým mluvíš, jo. To je prostě jako jitmelící prvek, který tady funguje, no. Magnetová hora, víš, jak byla taková ta pověst, tak se snažili odjet a pak je to zase přitáhlo zpátky. A proč se snažil vlastně odejít teda, nebo proč to jako to zkusit vzniklo? Prostě, no. Ale nepodařilo se. Nejde to. Víš, kolik to vážíš? Hodně. Znáš to? Petr Twin. To je 55 kilo. Tak? No. Možná 40. No to vypadá jako, že to bylo dlouho, ale byly to třeba 2 měsíce jenom asi čistýho času. No, možná necelý 3. No a takže teď už je to nějak jako v pohodě a myslíte si, že už to spolu nějak dotáhnete do konce života? No teď mám jako ze plánu já odejít za půl roku, na půl roku. Ono nás totiž hodně nakoplo, víš, jako on to byl strašně dobrý mediální, tak jsme zjistili. Tak jsme se domluvili, jako, že se o tom mluvilo, víš, jako hodně. Že odešel basák, prostě chudinka kapela. Začal chodit víc lidí. No přesně, takže jsme se dohodli, že jsem na řadě já teďka na půl roku. Pak jde Peters. Jsme takhle, že jo? Tak je krásně, odnesli jsme aparát a udělal se hezky. Mezi ní byl detail.
Zachspat má dva prostory, venkovní, vnitřní. Jaké jsou i dispozice, jak to vlastně funguje? Ve skutečnosti prostory má tři. V tom, v kterém se ocitáme teď, probíhají filmové projekce, projekce filmových dokumentů, hudebních dokumentů. Pak máme druhý prostor, což je původní pub, jako lokál. Tam děláme malé koncerty hudební, ale i tam se dají najít velice zajímaví interpreti, kteří se k nám pravidelně vrací, jako například Václav Koubek nebo Xavier Baumaxa a tak dál. Ale samozřejmě gro naší činnosti je v letních měsících na letní scéně, která přeci jen vzhledem k dispozici dvora skýtá relativně zajímavou kapacitu. Má Zachspat nějakou konkrétní dramaturgii? Tak já si dopřávám ten luxus, že si dramaturgii dělám sám a že si jsem v naprosté většině případů zvu kapely, které mám rád, které samozřejmě jsou ochotné tady u nás zahrát. A je pravda, že rejstřík, rozsah těch kapel se pořád rozšiřuje a já myslím, že i jejich kvalita stoupá. Goldo, ty hraješ v kapele Znouzecnost, která vlastně na začátcích Vypsané fixy tuhle kapelu vytáhla sebou na turné jako předkapelu, což jim vlastně dost pomohlo dostat se k lidem. Jak to tehdy přesně bylo? No, to nebylo turné, asi dva koncerty jenom. Ale asi to bylo ve správnou dobu pro správní lidi. Jsme s nima hráli tenkrát asi v Nymburce a hrozně se nám fixa líbila, tak jsme je vzali tehdy asi do Prahy v době, kdy nás chodilo opravdu jako hodně lidí. A asi je to trošku nakoplo, no. Co vás na ní bavilo? Ta energie jsou svý a držej si prostě takový ten rock'n'rollový punc toho garážového roku. Vlastně, jak vypadali tenkrát, tak vypadají do dneška a je to dobře. No. V čem se naopak změnili? Zastárli. A hudebně?
Já si myslím, že se nezměnili. Že jako někdo říká, že se to vyklidnilo, ale já tu ty kapely jsem zvyklý posuzovat podle koncertů a ty koncerty na mě působí vlastně pořád, tak to působilo tenkrát. A my tu samáně, na tom samém místě, zastavím se asi, zaposlouchat a se, usmím se k té, přijmu zakrtání, a potrava už těká, takže nikdy nebudu být hlad. Na tom samém místě, zastávám se jasně, co poslouchávám se, usmíju se ke svýmu zachytání, potrava už stěká, takže nikdy. Kamarádi, vždycky to říkáme a nebude tomu jinak ani teď. Jako slušně vychovaný kluci říkáme, že Vypsaná fixa zdraví Plzeň. Ahoj! Kapela je furt, napětí je furt vlastně, že jo, nějaký pnutí jako tvůrčí, dejme tomu, občas se pohádají a pohádáme všichni, něco si vytkneme. Ale že by jako se pomlátili nebo si řekli, že už se nechtějí vidět, to ne? No, hotelový pokoj je oddělený samozřejmě, že jo. Jezdíme dvěma autama, jinak by to prostě neklapalo. Jako Rolling Stones, no. Tě postavíme teda potom na ten stánek, jak jsi říkal. A jak jsi říkal, co si děje jméno? Martin. Martin, čau, Marek. No, se mnou se neshodnou, jestli zastavit na benzínce nebo ne. A oni se shodnou skoro vždycky, že jo? Ale to máme úplně stejný, čověče. Já jako druhý řidič prostě... To je vždycky boj s těma benzínkama. A taky na odjezdu se nechceme moc to chodnout. Já bych jel dřív a oni vždycky chtěli na poslední chvíli. To je taky pravda. To obě posádky to mají stejně. Mě baví zvukové zkoušky, že jsou rychlý. To taky, ale jako, že jsou taky takový, jako, že tam do toho vlastně něco hrajou, není to jako, že by někdo bouchal. Ne, tak protože oni mě, jedna. Že, já jsem zaměstnaný, že oni mě neposlechnou. Já jim řeknu, Peter si dej mi kopák a Peter mi ho nedá, protože proč by mi ho dával. Že? Takže já je prostě nechám zahrát, nějak si to tam nastavím, o to jak dopadne. Nemají playlist. Nikdy nehrajou stejný koncert. Mardi před začátkem něco napíše a pak se to stejně nedrží. Někdo zakřičí písničku, taky zahrajou. Není to nuda. Není to takový, že kapela jezdí celou sezónu prostě s jedním playlistem a jeden koncert jako druhý. Bubetka má gongona, který uklidňuje hlavu. Když je zmatená nebo zkoulená, když to nemá cenu. Je to holka, co má do síly, ale občas po něm šáhne. A betonových bloků, že je tady teď vedle těch, co už neodejdou. Hej, ráno náruč otevírá, docela jak černá díra. Ráno náruč otevírá, křičí bubenko. Hej, hej, ráno náruč otevírá, u postele něba kýra. Ráno náruč otevírá, křičí bubenko.
hadříku má neskutečnou cenu. A bobetka má do síly na život, když je hrubý, má sobě odvahu a to svíli umí vycenit zuby. Nám svět z paneláků a betonových bloků žije tady teď vedle těch, co už neodejdou. Hey! Ty máš v Mardi Pre jenom jednu kytaru, na kterou hraješ. Jakože třeba je spoustu muzikantů, co má víc kytar a jak to střídá. No, tak má to nějaký jako význam pro tebe, nebo proč to tak je? No, prostě tahle kytara je se mnou už a vybrala si mě už, jako lepší jsem nikdy neměl, asi mít nebudu. A i když jsem si třeba sehnal na náhradní díly ty samé kytary, tu samou značku, barvu a všechno, tak hrála hůř. A tak prostě tuhle bych si už rád ponechal a už jsem jako našel ten zvuk, který se mi líbí. Mám kombo, který shodou okolností dneska sem přijde basák kapely Znouzecnost, od kterých jsem to kombo koupil. Tu kytaru jsem vlastně vyměnil za zpěvový mix. Potom kytarista z NVU mi poradil do ní snímač. A v tu chvíli jsem jako vlastně našel ten zvuk, co se mi líbí. Ten ideální. A už jako nehledám nic novýho. Třeba tady na rozdíl od mistra, který je úplně na druhém jako... Na druhé straně břehu zvukovýho. Já jsem plázen, tu z jeskyně ven, cítím, jak pozoří mu smutaný plamen. Ty si ta, co to rozpočítá, na koho to slovo platne, se které prtá. A bude to jak vesnící, jestli musa se nekalu, můžeme se zbavit všeho, ono to jak malo spadne dulu, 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 až tu. Zavalím si tvojí vůni do cigarety. A bude to jak věsnící, má se znovu květina. Můžeme se nadechnout, cítíš, už to začíná. Zavřeme svý drápce do skříně, alebo ne. Drži se jazyk do tké ruzině, alebo taky ne. Vypsaná fixa je vlastně docela dost spojovaná s Pardubicama. A jak to probíhá teď, když už tam všichni nebydlíte, jsou tou inspirací hlavní? Tak já tam žiju pořád, doufám, že už tam jako už zůstanu do konce života, tak většinu těch textů píšu já, tak to asi tak zůstane. No a jak to vlastně probíhá, jak tvoříš, jak píšeš, co pro to psaní potřebuješ? No, to ani nějak tak nedokážu nějak říct. Většinou mám nějakou hudbu, co si doma složím, nebo co s klukama uděláme, třeba jako, že máme soustředění a máme demáče a tam jsou nějaké melodie, já si to furt pouštím a čekám, co mě napadne. Někdy mě nenapadne dlouho nic a někdy třeba za den to prostě přiletí, tak něco si zaznamenám a je takový kompost mám a z toho to dávám dohromady. A nějak do toho i třeba vstupuje někdo jako další z kapel? Do textu ne. No někdy náhodně, že třeba někdo něco řekne, nějakou hlášku. Ale jako snažíme se občas říct Márdi, že se nám něco nelíbí, ale nemáme šance. Ne. No já to jako... Já to vnímám, to se dělá. Jo. Get on, get on, get on, get on.
jako jedu já, jen si svůj absolutní upocení do těch s lidma. Proti mě se jí ukrajíme slovka. Přemýšlíme o sváteční cestě, co do mamínky pijeme kelímky, oh, oh. Přemýšlíme o sváteční cestě, co do mamínky pijeme kelímky, lůvky, lůvky. Dino, tak dělej, tak půjdu na barku, jsi slanej, smělej, nemáš lakánku, no tak dino, dino, dělej, tak půjdu na barku, jsi slanej, smělej, nemáš lakánku, a ty vládě nedá. Jaký je ten rozdíl psát vlastně pro psanou fixu a případně pro někoho jiného? No je to jako úplný rozdíl, protože za sebe to je něco úplně jiného, ale když píšu vlastně za někoho, pro někoho jiného, tak je to taková jako jiná hra, kdy vlastně se vlastně zkoušíš dostat do kůže toho člověka, pro kterýho píšeš, a to je vlastně někdy i jednodušší a zpestřující, než když to děláš sám. Už mám v sobě mír, už nepláču dokola. Jak se ti skládalo pro Hanu Zagorovou? Neměl jsi třeba nějaké předsudky vůči ní? Ne, to právě vůbec. My jsme jednou jeli s Fixou po Slovensku a tam vysílali o Haně Zagorové zrovna takový dokument. A byla mi tak strašně sympatická, že to je strašně statečná ženská, která ještě byla docela dost vážně nemocná. A vydržel jsem se na to dívat celou dobu a hrozně mě to zaujalo. Ty jsi loňský sníh, ty jsi kousek popela. Pak vlastně Jura Hradil z Kašpárka v Rohlíku, který tam se mnou hraje na klávesi, přišel s touhle možností, že má hudbu, že Hana Zagorová nahrává desku, jestli bych to nechtěl zkusit, tak mi to poslal a já jsem to napsal asi za 4 hodiny. Tak to bylo úplně jako takový, mě to jako bylo jednoduchý a pak ještě asi 2 texty další. Věřím, že někde startuje Blériot a letí pro mě a budeme dva. Až přistaneme, pozve mě na pivo, s kámoškou na čaj, půjdeme. Většinou dostávám nabídky od takových lidí, od kterých bych to nečekal, ale zároveň jako to je pro mě výzva. Teďka naposledy třeba bylo vtipný, když mi zavolal Izzy z kapely Doga, kterou jsme kdysi potkali na nějakém koncertě, a já jsem se u nich nějak jako špatně vyjádřil v Bengu, nebo jak to jsem si to dělal srandu. Jako a říkal, že nemá rád moc ty festivaly, kde hrajou kapelu typu Doga a Rakhine a podobně. Takže jsem mu to strašně rád připomínal. My jsme točili 9. řadovou desku a Jarek Nohavica slíbil text, protože my s ním spolupracujeme už od 2. desky a nějak momentálně neměl čas, tak mi napadlo oslovit Mardyho. No a pak najednou z ničeho nic. Telefon a čau Mardy, nesmíš říct ne. Tak jsem už začal tušit, co bude chtít. A oni byli hrozně nadšení a mě hrozně potom jako dělá radost, takový ta radost těch lidí, pro který to napíšu, jo. Že třeba naší kapele už tohle takové ani jako se mi má, jako takováhle otevřená radost už ani jako neprobíhá jako z těch lidí, pro kterým něco napíšeš, tak to bylo takový pro mě strašně super. Yeah.
šancou o probuzení a višňový sam. Teď o půl páté ráno rozkvětá, změnu se, co to zpíváš. Teď je to hymna USA. Yes, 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 na krmě. Yes, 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 na krmě. Yes, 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 na krmě. Vypadně noce jsou, co zítra uvidíš ty. Když je zcávy jsou blohy, útočí jako vždycky a rozervaný kusy tvýho těla. Vádráme potom, kde jsou ty skryté. Tak vedle Vypsaný fix ještě funguje projekt Mixle v Pixle. Můžete to nějak jako popsat, jak to vlastně vzniklo a co přesně to je? Vlastně úplně to vzniklo původně tak, že moje dcera chodila do školky a potřebovali tam udělat nějaké vystoupení a my jsme tam takhle zahráli ještě s dvouma parťákama z Pardubic, protože třeba kluci z Fixy ostatní bydlej jinde, tak ty na to jako neměli čas. Mm-hmm. My jsme Mixle Pixle, přicházíme z naší země, my jsme Mixle Pixle, přicházíme k vám. No a pak nás napadlo, proč to bylo dobrý, ty děti na to hrozně řádili, líbil se jim jako booster, když to jelo, tyjo, pařili, že bychom vlastně mohli nahrát takhle celou desku a nahráli jsme ji a vydali jsme to na CDčku, jako náš label, a dali jsme to na YouTube a hlavně hrajeme takhle v Pardubicích, po školkách. Já mám koně vraný, koně to jsou koně mý. A ty děti po koncertě třeba my tam necháme celou nástrojovku, zaplý kombo, bubny a oni se na to hrajou a jako seznamujou se s tím prostě takhle, jak hraje jako kapela, no. Takový jako to workshop trochu, jako bych řekl. Takže po-o, poslední písnička. Líbilo se vám to? Kdybyste toho neměli dost, tak bysme mohli ještě jednu nebo dvě přidat, ale to byste potom museli strašně ječet. Takže poslední... Ano, štěte, teď ne. Až po týhletý, co vás to přestane bavit, to ještě nevíte. A jaký jsou děti publikum? Tvrdý. No, jakože, když tě to nebaví, tak tě prostě vysmažej, že? No a jak vlastně, jaký volíte postupy, když skládáte muziku pro děti oproti tomu, když prostě skládáte s Fixou třeba? Už mám tu písničku a mastíme ty kila, většinou to je C-čko a G-čko, všechny ty songy, jo, takže to hrajeme. Co tam leží na zíplení, plasy rozmrazují, jak se dál, se stavu do kuchyni, koupil se, jak tak minul, vrátil vás do ruky, hej! Tam jí potkal, uviděl a řekl, se úplně jiná bohyně, úplně čeleska v tvojí zubní skovině, si úplně. Co ty prvíčko se dal, se stavu do kuchyni, koupil nosek, tak minul, vrátil vás do ruky. Tam jí potkal, uviděl a řekl, jsi úplně jiná bohyně. Úplně v solesku, tvojí sluní zbohyně, jsi úplně jiná bohyně. Úplně v solesku, tvojí sluní zbohyně, ty jsi sekretářka. This is like
No a myslíte si, že jako budete hrát třeba ještě za 20 let? Nebo máte tu chuť? Jako jsou borci, kteří jako jsou před náma, jedou dál, že jo? Radím Hladík to dotáhne do důchodu v klidu, jako. Myšík taky je v cíli, takže jako to jde, jo? Ne, že ne. Ráďa Pastrňáků taky tlačí káru, jako cesta, jako funguje to. Tlačí káru, prostě. My tu káru taky potlačíme. A to je dobře vidět, jako, že to jde. Chlapeče, krečí, nesmíš ho hladit, když ho budeš hladit, tak ho můžeš zabít. Jsi svýho vypíš, máš bílý auto, všechny nás vozíš a to máme za to. Že známe heslo, kusí. Vypíš mi Kaja. Tak tohle byl pohled z plzeňského Zachspabu psaný Vypsanou Fixou. No a vy se těšte na další skvělou muziku a čtíte kombo. No a já to posílám. Tam jdem. Tak moc vám děkujeme. Vypsaná Fixina. Nic lepšího neumíme, lumpové. Čau.